ahoj kluci. Konečně zítra máme 30. dubna a pálení čarodějnic. Já už se tak těším. A víš, co, Kájo, budeme dělat? Budeme opékat buřtíky a taky všude bude plno ošklivých čarodějnic. A oni jsou tak legrační, Kájo. A víš co, každá má takový obrovský nos. To teda. A taky mají všude bradavice. Je, přesně tak, Kájo. A kromě toho jsou taky pěkný bez zubky, viď? To jo. A ty jejich vypelichaný košťata, ty jsou taky legrační. A Kájo, a víš co, co mi na nich přijde ještě úplně nejvíc legrační? To nevím, vám Vláčku, co? No ten jejich skřehotavý hlásek. A já jsem čarodějnice. Teda Bambuláčku, ty mluvíš úplně jako čarodějnice. Víš, já jsem to totiž trénoval, víš. Ale víš, co si myslím, Bambuláčku? Co, Kájo? Že ty čarodějnice stejně neumějí ani pořádně čarovat. Je, to máš pravdu, Kájo, určitě neumí. Ano, vy jste hodná, milá a krásná paní čarodějnice. Jo, tak hodná a milá a krásná. Neříkal jsi náhodou ještě před chvíli, že mám obrovský nos? Bambuláček říkal, že v okně seděl obrovský kos. Jo. Jo, tak kos! Ale neříkala jsi náhodou ty, že mám všude bradavice? Ne, to ne. Kája říkala, že je, paní čarodějnice, že no, že jste krasavice. Přesně to jsem říkala, Bambuláčku. Máš pravdu. A co ta bezubka? Bezubka? Jo, vymyslíte to, no, ozdůbka. Já jsem říkal, že jste sama ozdůbka. A co to, jak jste říkali, že já a moje kamarádky máme opelichaná košťata? Košťata? Paní čarodějnice, vy myslíte koťata, že jo? My jsme totiž s Bambuláčkem říkali, že máte roztomilá koťata. Jo? A co to, jak jste říkali, že mám skřepotavý hlásek? Mám skřepotavý hlásek? Hlásek? Ten máte krásný. Já jsem říkal, že jste úplně bez vrásek. Přesně tak Bambuláček říkal, že máte krásnou, svěží a napnutou pleť. Jo. Ale ještě jednu jste říkali. A to už mě neoblavnete. Řekli jste, že prý vůbec neumím kouzlit. Ne. Ale jo, to jste říkali. Říkali jste, že prý neumím čarovat. Ale víte co? Já vám ukážu, jak neumím čarovat. Já vás v něco proměním. Proměníte? A jako v co nás proměníte? Já vás proměním třeba pavouky. Ne, pavouky ne, těch se bojím. Nebo vás proměním v netopíry. Ne, netopíry, prosím, paní čarodějnice, netopíry ne, oni totiž, když spí, tak mají hlavu dolů a to já bych nezvládl, mě by se potom určitě ta hlava zamotala. To stejně nebyl dobrý nápad, já už to mám, já vás proměním v myši, ha. Ah!
teďka já udělám. Udělám si z vás vyšší polívku a to bude delikatesa. Nebo ne. Já si uříznu vaše roztomilé ocásky, dám si ji na pánev a pak si je usmažím a sním. Co? Juž vás mám promít naspět? Ne. Cože? Tak já to řeknu. Kája a Bambuláček vám vzkazují, že se s vámi loučí a že se s vámi uvidí zase příště. Možná. Pojďte se, budu mi ručičky. No, už navždy zůstanu v místě.